Ahoj, jsem ze základní školy Kobyl Nechálov, které je poblíž Turnova. Náš tým se skládá z Ani Matouškový, to jsem já, Báry Schovancový, Míši Varcaby a Casey Hoffmanové. Náš tým navrhl takovouhle kouzelnou hůlku, jak my tomu sami říkáme. Tato kouzelná hůlka vlastně je určena pro lidi s tělesným postižením, kteří mají třeba jenom dva prsty, nebo nemají vůbec druhou ruku, nebo mají zakrnělé končetiny. A máme to přizpůsobené tak, aby si lidé, kteří mají právě nějaké to tělesně postižené, aby se to dokázali na pomocí jenom z jedné své ruky a pomocí třeba úst. Funguje to na vlastně teleskopické tyči, která se vytahuje a vlastně prodloužím jakkoliv tu ruku. A oni pak můžou libovolně mačkat tlačítka, které se jim budou líbit třeba ve výtahu nebo na přechodu. Nutno dodat, že naše kouzelná hůlka je cenově dostupná opravdu pro každého, může si ji dovolit každý.